Haleluja. Slyšeli jsme dvě kázání předešlá v téhle sérii od Martina Jandy, kde mluvil o 3S. To není Sparta, Slávie a já nevím, co ještě. Je to srdce, schopnosti a systém, kde nám ukázal, pokud nevěříme v konec světa, tak že něco je ještě, co Bůh chce dělat v našich životech a my když tomu dáme srdce, schopnosti a vytvoříme proto nějaký systém, tak uvidíme ovoce z toho. Bylo to velmi plodné, velmi dobré. A Andrea minulý týden kázal o naší důvěře v Bohu, jak je důležité, že Bohu můžeme důvěřovat v tomhle porušeném světě, v tomhle světě, ve kterém panuje prokletí, kde všechno jde k horšímu, pokud to necháš ležet ladem, ale v tomhle všem, jako kdyby v tom těžkém, ve kterém žijeme dneska, v tom všem můžeš důvěřovat Bohu a očekávat na zázraky. Můžeš očekávat, že Bůh je schopný prolomit se do tvého života se svým královstvím a se svojí vůlí. A mluvil také o tom, jak je důležité vidět druhé božím zrakem a vážit si jich. A já navážu na tohle, i když se nevěděl, o čem budou drazí bratři kázat, tak na to trošku navážu, myslím, že to bude spojení i některých těchto bodů. Každopádně, my jsme někdy zvyklí, když přijdou kazatelé, tak aby trošku uvolnili atmosféru na začátku, tak řeknou, aby jsme se pozdravili nebo si řekli něco pěkného a já vám to dneska neřeknu. To je co? Jsou na vás tvrdý. Neřekl jsem, že nesmíte, ale nebudu vás k tomu teďka povzbuzovat, ale budu trošku o tomhle kázat a mluvit a věřím, že se něco stane v našich životech, protože Boží slovo je živé a mocné a ono proniká do našich životů a něco ustanovuje, dává semeno, které přinese potom vzrůst a přinese potom ovoce, které uvidíme v našich životech. Znamená samozřejmě, já budu mluvit dneska i o vztazích, za chvilku řeknu název kázání, pokud už tam nebyl. A když se podíváme na Ježíše, tak Ježíš měl vztahy na různé úrovni, stejně tak, jako my máme na různé úrovni vztahy. Myslím, že to je úplně přirozené, nemůžu mít s každým stejný vztah, jako s těmi nejbližšími. A Ježíš to také tak neměl, on měl určitý druh vztahu s těmi tisíci, kterým sloužil, kterým dával pokrm, kterým kázal, které vyučoval. Pak měl určitý druh vztahu ze 70, z 12, ze 3 a s Janem. To znamená, že měl určitý druh vztahu s každým trošku jiný. A bylo to absolutně v pořádku a stejně tak to je ve tvém životě. Nebuď z toho zklamaný, že nemáš s každým stejný vztah, ono to ani možné není. A Ježíš nám to ukázal. Nicméně to, co potřebuješ ve svém životě, je mít nějaký blízký vztah s někým. Pokud máš jenom povrchní vztahy s lidmi, něco ti chybí. Je něco, čeho se ti nedostává a je to veliká škoda. Někteří z vás máte výborné, vřelé vztahy spolu navzájem a někteří z vás ne, některým z vás se to nepodařilo, ať už to je ze strany těch kolem vás jako chyba, nebo z vaší strany, to je jedno, větší to je s obou stran. Každopádně nepodařilo se vám vybudovat nějaké blízké vztahy a je to veliká škoda a někteří z vás si můžou říct, tady prostě nejsou vztahy blízké, které jsem čekal, půjdu hledat jinde, ale myslím si, že to není nutné hledat jinde, samozřejmě můžeš, ale dneska chci kázat o něčem, co věřím, že nám pomůže k tomu, aby jsme měli plnohodnotné, láskyplné vztahy, plné respektu a úcty. A chtěl bych říct, jak je důležité se zajímat jeden o druhého. Když máš o někoho zájem, nasloucháš mu, obejmeš ho, povzbudíš ho a tak dále, tak to je něco, co je velmi hodnotné pro toho daného člověka. A dneska si teda prakticky ukážeme, jak můžeš být požehnáním a vyjádřením Boží lásky pro druhé lidi. Tím krokem, o kterém dneska budu mluvit, je pohostinnost. Je to něco, o čem se moc často nekáže, nebo nevím, jestli jsem někdy slyšel o tom kázání, ale já budu mluvit o pohostinnosti jako vyjádření úcty a respektu jeden k druhému. A věřím, že to je oblast, která je velmi důležitá pro nás a za chvilku uvidíme proč. Já s vámi budu sdílet takový to, co se mi stalo, bylo to zajímavé. Nevím, jestli to stalo vám, jestli jste byli na nějaké osobní nebo pracovní schůzce nebo návštěvě a ten, u kterého jste byli, tak vám nenabídl ani sklenici vody. Stalo se to někomu z vás? Vám, že to nebylo u nás?
Když tak přijďte pak za mnou a budu z toho činit pokání. Protože já jsem to zažil ve svém životě a řeknu vám nic moc, teda zážitek. Nemusel bych to podruhé zopakovat. Takže pokud vás někdy navštívím, tak poprosím, mám rád čistou vodu, budu spokojený, když ji dostanu. Když ne, tak si připomenu Boží verš, připomenu si Pavlovo slovo, že za všech okolností se učím být spokojený, takže budu spokojený i bez vody u vás. Nicméně budu šťastný, když ji dostanu. Takže dneska budeme mluvit o pohostinnosti jako vyjádření úcty a respektu k druhým lidem. A hnedka se podíváme na můžeme tam dát tu fotku, Jiří, možná. Že Bůh nás stvořil a jako lidi nás umístil do nádherného prostředí. Já jsem neodolal teďka nedávno, když jsem vyzvedával dceru ze školy, tak to bylo před pár týdny, napadl sníh a já miluji vidět na stvoření Boží velikost a krásu. Dal jsem k tomu veršík, který je, myslím, výborný právě pro tohle období Vánoc, pro období do dalšího roku, kdy jenom můžu společně s Davidem prohlásit, duše má dobrořeč Hospodinu. A nezapomínej na vše, co vykonal. Je to tak důležité být vděčný za to, co Bůh udělal v našich životech. A já jsem Bohu vděčný, můžeme ten obrázek dát dolů, a já jsem tak vděčný Bohu za to, co udělal pro nás jako pro lidi. On nás stvořil a umístil nás do nádherného prostředí. Já to nebudu číst, Genesis je to 2. kapitola 7 až 15, protože jsme se trošku zdrželi. A každopádně Bůh, když stvořil člověka, tak ho stvořil jako korunu stvoření, dal ho nade všechno, dal mu autoritu, mandát tady žít, královat a ustanovat Boží vůli. Ale to prostředí, do kterého nás umístil, je popsáno, prostě Bůh se na tom samozřejmě podepsal, odrazil. Bylo tam hojnost všeho, k jídlu a tak dále. Dokonce ukázal, tady jsem vás pro vás připravil zlato, dobré zlato, tady jsou drahý kameny, tady to máte, jo, a dáme, abys měl co Evě tam chystat. Takže něco nádherného, do jakého prostředí nás Bůh umístil. A Genesis 2.15 je to zhrnuto, Hospodin Bůh vzal člověka a umístil ho v zahradě v Edenu, aby ji obdělával a střežil. To znamená, že Bůh pro nás připravil nějaké prostředí a to prostředí bylo famózní, bylo to nejlepší, co si člověk mohl vůbec představit a přát, ještě samozřejmě nad jeho představy. A takže Bůh jako nás jako člověka umístil do tohohle nádherného prostředí a tím způsobem my jsme vlastně začali naše bytí. No, v nádherném prostředí, v pohoštění od Boha, v tom přijetí, kdy nám ukázal úctu a respekt, že jo, on tam mohl to udělat úplně jiným způsobem. Mohl udělat šedý stromy a já nevím, nenapadá mě nic hroznýho. Když se pojám na stvoření, tak mě těžko něco napadá. Takže Bůh, jeho velikost, jeho nádhera se odrazila ve stvoření, kterou udělal proto, aby my jsme se tam dobře cítili. Aby my jako lidé jsme měli nádherný prostředí, tak Bůh to udělal pro nás. Jako pro něho, na co bylo zlato a tak dále. On to všechno udělal proto, aby my jsme si to užívali, aby my jsme se tam cítili dobře. Takže tady se díváme na stvoření, na Boha samotného, kým on je a jak on přemýšlí o nás, o lidech, že chtěl to nejlepší a udělal to nejlepší prostředí pro nás. Když se pojáme do Starého zákona, potom mrkneme se na Izrael a na Joba, tak Izrael, který byl vlastně Bohem zachráněný z Egypta, tak Bůh k ním jim připomíná tuhle situaci, že bylo období, kdy v Egyptě žili a že tam byli jako hosté, že tam nebyli jako domácí a zažívali od těch domácích určité možná i nepříjemné zkušenosti. A on jim říká v 5. Mojžíšovi 10.19, nebo Deuteronomium 10.19. Proto milujte příchozího, neboť jste byli příchozími v zemi egyptské. On jim říkal, viděli jste, jaký to pro vás bylo, jak se k vám chovali, jestli to bylo dobře nebo špatně, když jste byli těmi hosty, tak teď můžete posoudit to, jak se cítí ti, co přichází do vaší země, jako cizinci, jako hosté. A proto na základě toho jednejte z lásky, proto jednejte úctivě a milujte ty, kteří přichází. Takže pokud Izrael měl milovat cizince, o co víc máme my milovat domácí Boží, o co my máme prokazovat úctu, respekt a lásku jeden k druhému, my v církvi.
Když se podíváme na Joba, tak tam je pasáž, kdy on bilancuje svůj život, když se na něho dopadly ty těžkosti, o kterých víme, o kterých jsme slyšeli celé kázání, tak on bilancuje svůj život a říká sám o sobě. Job 31:31. Což pak muži z mého stanu neříkali, kdo by nebyl nasycen jeho masem, ne jako Jobovým masem, ale tím masem, který on jim dával jako hostinu, příchozí nenocoval venku, otevíral jsem své dveře pro poutníka. On jenom bilancuje svůj život a říká, no ale i v téhle oblasti nenacházím žádnou špínu na svém životě. Přesně jsem dělal to, co byla Boží vůle. Jenom sám sobě ukazuje a dokazuje, prostě já jsem fakt byl spravedlivý, jako dobrý život jsem žil, je to pravda. A prostě tady jenom vidíme to Boží srdce, které on měl a vlastně naplňoval. To znamená, že on se staral o ty, kteří byli v potřebě, kteří byli v nouzi a ani v tomhle on neselhal. Takže tady jsme viděli Boží stvoření, viděli jsme Boží srdce, jak nás umístil do prostředí, které bylo úplně úžasné. Vidíme ve Starém zákoně, jak Bůh povzbuzuje Izrael, aby milovali těch, kdo jsou hosté, aby se o ně dobře starali. Job sám potom vyjadřuje ve svém životě, jakým způsobem to dělal a prohlašuje, že i v tomhle neselhal. A teď se podíváme na Ježíše. Víte, máme tři části, máme tři pasáže veršů ze Starého zákona, potom o Ježíši a potom o novozákonní církvi. To bude takový zajímavý. Takže Ježíš jednou navštívil farizeje, on se jmenoval Šimon. A to, co prožil v jeho domě, tak potom vysvětlil na tom, že můžeme mít k hostům, kteří přijdou do naší blízkosti, do našeho domu nebo kam je pozveme, tak můžeme mít různý způsob vyjádření naší úcty a respektu k ním, podle lásky, kterou k ním máme. A on to zhrnuje potom od Lukáš 7, od 44. verše. Obrátil se k té ženě a řekl Šimonovi, vidíš tuto ženu? On říkal, tady je před mě doličný, vidíš, co se stalo? Vešel jsem do tvého domu a ty jsi mi nepodal vodu na nohy. Ale ona skrápěla mé nohy slzami a vlasy své hlavy je utřela. Nepolíbil si mne, ale ona od chvíle, když jsem vešel, nepřestala líbat mé nohy. Nepomazal si mi hlavu olejem, ale ona pomazala mastí mé nohy. Proto ti říkám, je odpuštěno hodně hříchů, nebo proto hodně milovala, komu se málo odpouští, ten miluje málo. On říkal, tahle žena měla spoustu hříchů a zažívá prostě odpuštění a vyjadřuje tu vděčnost a lásku tímhle způsobem. Jiným způsobem ještě než ty, Šimone. A ukazuje mu právě na to, že jsou různé způsoby, jak můžeš někomu vyjádřit úctu, respekt a lásku. Právě v tom přijetí, v tom pohoštění, v tom způsobu, jak k někomu přistupuješ. Chytáte to? Jdeme dál. Ježíš, Jan, první kapitola. Tady je příběh, kdy mu naslouchali učedníci a pak za ním přišli a byli hodně zvědaví a říkali, Ježíši, a kde bydlíš ty? A on říkal, no tak pojďte se podívat. A je tam napsáno, že bylo 4 hodiny odpoledne, takže u něho zůstali. Je to Jan 1:37-40. Takže Ježíš přijímal do svého domu ty, kdo chtěli s ním být. Udělal si čas na ně a pravděpodobně u něj aj přespali. Pro někoho, znám lidi v církvi, pro někoho to je obrovská radost, když přijedou hosté, cizinci a můžou u nich přenocovat, oni si to užívají. Každý z nás nejsme úplně nastavený stejně, ale Ježíš každopádně, když někdo s ním chtěl být, on nezavřel dveře, on je pozval dál, postaral se o ně, věřím, že je pohostil a že se u něho měli tím nejlepším způsobem. Takže zase Ježíš nám byl příkladem do našeho života. A teď, co je ještě velice zajímavé, Jan 14. kapitola. Víte, Ježíš dokonal svoje dílo tady na zemi. My jsme zachráněni, jsme vykoupeni jeho drahou obětí, jeho krví. Ale Ježíš teďka si neválí šunky tam na gauči, na zlatým někde, ale on se za nás přimlouvá a on nám připravuje příbytky. To je úžasný. Bůh ti připravuje místo
Tak jak na začátku stvořil místo pro člověka, aby se cítil dobře, tak teďka znovu Ježíš sám připravuje tobě a mně příbytky. Není to dobrý? To je ten nejlepší stavbyvedoucí, ten nejlepší, který ví přesně tvoje potřeby. On zná přesně, co vnímáš a cítíš a podle toho ti to připravuje. Wow. Tady myslím, vzroste očekávání na druhých Ježíšův příchod. Jan 14, 1 až 3. Ať se vaše srdce nermoutí, nermuťme se. Nedávejme prostor té lítosti. Věříte v Boha, věříte i ve mne. V domě mého otce je mnoho příbytků. Kdyby tak nebylo, pověděl bych vám. Jdu, abych vám připravil místo, a když odejdu a připravím vám místo, zase přijdu a vezmu vás k sobě, abyste i vy byli tam, kde jsem já. Říkal, já teďka musím na chvilku odejít, ale předtím, než přijdu pro vás, abych si vás vzal k sobě, tak vám tam něco připravím, abyste se cítili dobře. Je to dobrý takhle přemýšlet, jak jsi důležitý pro Boha. Jak on o tobě přemýšlí a připravuje ti místo, kde se budeš s ním cítit tím nejlepším způsobem. Takže to je Ježíš, jak on se dívá na přijetí, na pohostinnost, na respekt a úctu vyjádřenou právě tímhle. A pojďme se podívat na novozákonní církev, kde máme vybral jsem tři místa. A je zajímavé, že nový zákon, že je prošpekovaný těmihle prohlášeními, protože já mám ten pocit, myslím, že je dobrý, že oni v téhle oblasti pohostinnosti a vydanosti jeden druhému byli o nějaký ten kruček dál, než jsme my. Já si myslím, že se na to můžeme zhodnout. Kor v našem českém národě, kde to není úplně, samozřejmě na Balkáně, tam jsou zvyklí víc jako té pohostinnosti a tak dále, ale naše kultura není úplně na tom dobře. Takže my potřebujeme o tomhle mluvit, potřebujeme se k tomu povzbuzovat, ale tehdejší církev, která byla v tom daném prostředí, kdy oni na to byli zvyklí, oni byli zvyklí v celých rodinách se scházet, oni byli zvyklí prostě dělat věci společně, přijímat hosty, všechno tohle, tak podívejte se, jak Bůh stejně mluví k novozákonní církvi. Skrze Petra, 1. Petr 4.9, buďte k sobě navzájem pohostinní. On říká, pohostinnost je něco, co si máme prokazovat vzájemně. A pak hnedka dodává, bez všeho reptání a nebrblí u toho. Prostě dělej to. Dobrý. A pak je tam celý výčet dalších služeb, že máme podle milosti, kterou jsme od Boha přijali, sloužit jedni druhým. A věřím, že tohle je velká součást. Že každý z nás má určitou milost v té pohostinnosti k druhým a o tomu se ještě dostaneme. Takže mluvím o tom, že je to vzájemné. Myslím si, že není úplně ideální, když se všude nasáčkuješ a tak mě teďka, slyšel jsem kázání, tak mě hostěte. A já si budu dělat poznámky, jak to zvládáte. Navzájem. Takže připrav se dobře, aby se u tebe hosté cítili tím nejlepším způsobem. Aby jsi jim ukázal úctu a respekt a lásku v tom, co pro ně připravíš. A není to jenom o jídle, o tom budeme mluvit za chvíli. Římanům 12, 10 až 13, přečtu celou tuhle pasáž. Bratrskou láskou srdečně milujte jedni druhé. Víte, vychází to z lásky. Nevychází to z toho, že já vám tady řeknu, teď to dělejte. Vychází to z lásky z tvého srdce. Vzájemně se předcházejte uctivostí. To je něco, v čem se máme předhánět. Máme usilovat o to, abych byl uctivější než ty. V pilnosti nepolevujte, buďte vroucí duchem, služte pánu. V naději se radujte, v soužení buďte trpěliví, v modlitbě vytrvalí, v potřebách sedělte se svatými a věnujte se pohostinnosti. Takže Pavel do Říma o tomhle píše, mluví o lásce, mluví o pohostinnosti, říká, že tohle je oblast, na kterou se potřebujeme jako církev zaměřit. Každý z nás. A v Židům, pisatel, nevíme přesně autora, Židům 13, 1 a 2. Bratrská láska, ať trvá. A nezapomínejte na pohostinnost. Víte, ta láska se nějakým způsobem potřebuje vyjádřit. A ta pohostinnost je jedním ze způsobů. Takže nezapomínejte na pohostinnost, a tady je určitý zaslíbení, vždyť díky ní někteří nevědomky hostili anděli.
Takže může se ti stát něco, co se nestane tomu, kdo se nebude věnovat pohostinnosti. Možná se setkáš s anděli. Takže tady vidíme, že v tehdejší kultuře, která si myslím, že v téhle oblasti byla dál než je ta naše každopádně, tak Bůh skrze různé pisatele, různé apoštoly, kazatele povzbuzuje církev a burcuje k tomu, aby na tuhle oblast nezapomínali. Protože vidí, jak je to důležité pro člověka. Vidí, jak je to důležité. A já jsem teda zmínil, jak Bůh vidí tuhle oblast, jak pro nás připravil zemi, zahradu Eden, ráj, jakým způsobem vidíme ve starém zákoně, povzbuzuje Izrael, aby v tom pokračovali, aby milovali hosty a dobře se o ně starali. Job, když zvažuje svůj život, tak říká, tahle oblast je taky v pohodě, tady jsem dělal to a to a to. A vidíme na Ježíši, že když viděl různé druhy vyjádření, tak to dokázal popsat. Říkal, můžeš se postarat o někoho, ale můžeš se postarat ještě lepším způsobem. Můžeš podle té lásky, kterou máš, můžeš to vyjádřit ještě nějakým způsobem. A sám byl příkladem, sám se staral o lidi a teďka nám připravuje příbytky. A novozákonní církev vidíme, jak je prošpekovaná slovem, aby v tomhle stáli. Takže co je pohostinnost vlastně? Už jsem to zmínil, pohostinnost je určité praktické vyjádření úcty a respektu k druhému. Je to opak toho sobeckého sebeprosazování. Je to totiž něco, kdy ty přemýšlíš o někom druhém, že pro něho chceš něco udělat, chceš pro něho něco vytvořit, aby on se cítil dobře. Ty tam figuruješ jako ten služebník. Ježíš říkal, chcete být největší? Tak buďte služebníci. Takže tohle je to o službě, je to o tom, že druhé dáváš před sebe. Pohostinnost, já to vidím jako určité nastavení srdce, protože je to o lásce, je to prostě nastavení srdce a vyjadřuješ to potom praktickým způsobem nějak, vnějším projevem. A tady jsem si vyčetl něco z Wikipedie. Úctu jsou, protože pohostinnost jsem říkal, to je vyjádřený úcty a respektu praktickým způsobem a tu úctu, kterou vyjadřuješ třeba i tou pohostinností, jsou schopni prokazovat ti lidé, kteří sami něco znamenají a dovedou. Je to zajímavé. Jestli se cítíš méně hodnotně nebo nemáš dobrou identitu, tak se díváš stejným způsobem i na druhé lidi. Ale jestli víš, jakou ty máš hodnotu, že máš nějaké postavení, že jsi někdo, tak je pro tebe jednodušší stejným způsobem považovat i ty druhé za tohle. To znamená, dokážeš si vážit druhých lidí. Abych vám řekl, že tady je cesta, o které jsme slyšeli, že pro tenhle rok máme od Boha vedení, aby jsme očekávali na ně, aby jsme hledali ho. A já jsem 100% přesvědčený, že ty, když ho budeš hledat, když já ho budu hledat, tak uvidím, jaký Bůh je. Uvidím, kdo Bůh je. Ale také uvidím, kdo jsem já pro něj. Já na tomhle zjistím tu hodnotu, kterou v Bohu mám. Já zjistím, jak jsem drahý pro mého milovaného otce. A z téhle hodnoty, kterou přijmu a kterou budu mít, budu schopný prokazovat ten respekt a úctu a lásku k vám ostatním. A stejně tak je to s tebou. Jestli ty budeš věnovat čas tomu, aby si hledal Boha, aby si byl blízko jemu, tak budeš od něj vnímat, on k tobě bude mluvit skrze svého ducha, skrze svoje slovo a ty budeš vědět, jak jsi pro něj hodnotý, jak jsi pro něj drahý, že dal za tebe svého syna. Uvědomíš si tu hloubku tady těchto veršů, že Bůh miloval svého syna. Bůh miloval tak svět, že dal svého syna za nás, aby jsme mohli na věky být s ním. To je něco tak silného, tak hlubokého, že když si tohle uvědomíš, že to je pro tebe, tak zjistíš, jak jsi hodnotný pro Boha. Jak jsi důležitý pro něj a z téhle hodnoty nebo z téhle sebeidentity v Kristu budeš schopný potom druhým sloužit. Budeš schopný vidět, ten druhý člověk je stejně hodnotný jako já pro Boha. Wow. Takovou má hodnotu. Takovou má hodnotu, že zemřel za něj.
wow, to je milost, že pro něj můžu teď něco udělat. Sloužíš královskému dítěti. Můžeš se podívat teď na svého souseda. Wow. On má takovou obrovskou hodnotu, nebo ona pro Boha. Je to jeho boží syn, boží dcera. Tak důležitý pro Boha samotného. A ty máš tu výsadu nějakým způsobem se starat o toho druhého člověka, nějak mu vyjádřit, jak je hodnotný pro Boha. A Bůh použije tebe, aby mu prokázal svoji úctu, lásku a respekt tím, že se o něj nějakým způsobem postaráš. Bůh si použije tebe v těle Kristově, aby ta druhá část věděla, že je milovaná. Takže potřebujeme vidět hodnotu druhých lidí pro Boha. Haleluja. Filipenským 2, 3 a 4, to je poslední verš, poslední dva verše. Tady to musí být vždycky spojeno. Někdy slyšíme kázání o tom, jak je důležité vědět, kdo jsme v Kristu. Jakou máme identitu a všechno tohle. A to je 100% důležitý. Je to nezbytný pro tvůj život. Ale k tomu hnedka potřebuješ přidat, že stejně důležitý je ten člověk, co je vedle tebe. Nemůžeš sklouznout do nějaké pýchy. Já jsem někdo a kdo jsi ty? Ten člověk má stejnou hodnotu pro Boha jako ty, ale Boží slovo to tě vede ještě dál a říká, v pokoře pokládejte jedni druhé za přednější než sami sebe. Amen. Potřebujeme milovat sami sebe, vědět, kdo jsme v Bohu, ale ten člověk, co sedí vedle tebe, ten, s kterým se setkáš v církvi kdykoliv, ten člověk, kterým se setkáš na ulici, ta prodavačka, o které mluvil Andrea minulý týden, která je hrozně pomalá, tak ji pokládej za přednější než sámu sebe. Nám se to taky stalo, možná to byla ta stejná, nevím. Možná jsou dvě v Brně. Ale tahle nebyla tak pomalá, tahle byla hrozně nepříjemná. A my jsme tam podruhé šli nakupovat a říkat, tě napadne takový, no tak půjdu okamžitě jinam, ne? Ale já jsem říkal, ne, půjdeme schválně tam, a dáme jí příležitost k růstu. Dáme jí příležitost k pokání. A budeme na ní milí a řekneme jí něco hezkého. A ona se dokázala i usmát. Když my jsme sloužili jí. Ano? Funguje to tak. Ona byla přednější pro nás, než jsme byli my. My bychom raději šli někde, kde máme klid, kde se na nás usmívají, ale my jsme šli sloužit jí. Takže já jsem vám slíbil, že vám řeknu, jak já vidím pohostinnost, že to není jenom o té svíčkové a tak dále, ale je to o vytvoření toho prostředí, o kterém jsem mluvil. Jak Bůh vytvořil prostředí pro člověka. Teďka připravuje Ježíš pro nás zase. Je to vytvoření prostředí, kdy ty doma připravíš třeba jako na Alfě. Jo? Ty svíčky a všechno, no to je... Vůbec, jak vy to děláte, klobouk dolů, je to nádhera. Já jsem měl možnost teďka dvakrát sloužit na Alfě a opravdu jsem si to užíval, cítil jsem se dobře a určitě bych vydal život Kristu, kdybych nebyl spasený. Takže to prostředí dělá hrozně moc. A já vám třeba řeknu, před pár týdny jsme byli v Bratislavě, pozvaní do Církve slova života v Bratislavě na otevření nových prostor. Oni se těší z toho, co my jsme se těšili před rokem a půl. Mají nádherný prostory a opravdu fakt stejným způsobem, jako nám se to podařilo zázračně udělat. A měli takovou oslavu a my jsme tam byli pozvaní a my jsme tam s manželkou jeli. A hnedka u vchodu, když jsme měli vstupovat do církevní místnosti, do sálu, tak předtím u vchodu stáli hostitelé, pěkně oblečený ženský a měli jednohubky. Měli s výborným masem, nějakýma rybama a tak dále. Jsem říkal, Evi, tyjo, sem asi budu chodit do církve. Bylo to lákavé, ale odjeli jsme zpátky. Takže každopádně oni chytli tady tohle, jak je dobré pohostit někoho, aby se cítil dobře na tom místě. Bylo to velmi, velmi příjemné. Takže vytvoříš nějaké prostředí pro lidi, které pozveš domů. Pravděpodobně možná se třeš prach někdy nebo a tak dále. Něco možná víc než prach někdy uklidíš.
a usteleš možná postel a tak dále. Zameteš, no. Takže umíješ nádobí. No prostě připravíš nějaký prostředí, aby ten, kdo tam přijde, se cítil dobře. Protože někomu je to možná jedno, jak to tam vypadá, ale někdo, pro něho by to mohlo být třeba nepříjemný. Takže když nevíš, tak to radši udělej. Ale co je další důležité v tomhle, je zájem o toho daného člověka. Myslím si, že zájem je něco velmi důležitého, jakým způsobem vyjadřuješ tu úctu k druhému člověku. Jakým způsobem, víte, já jsem se bavil teďka na kurzu beta, to máme hnedka po alfě, s těmi účastníky alfy, měli jsme tam asi 7 hostů, a to je jeden mladý muž, jsem se ho ptal a říkám, a co tak bylo nejzajímavější na té alfě, nebo co tě oslovilo, nebo takhle, proč jsi vlastně teďka na kurzu beta? A on říkal, to, co bylo pro něho důležité, tak... jsem si to napsal. Samozřejmě to slovo a že to k němu mluvilo. A už nevím, jak to přesně řekl, ale on to vyjádřil způsobem, že tam byli moc příjemní lidé, že tam byla ta příjemná atmosféra a že se tam hezky mluvilo o Bohu a tak dále. Takže to prostředí těch lidí, tebe, prostě udělalo to, že on se přiblížil k Bohu a že chce hledat Boha dál. Víte, Ježíš říká, že nás naučil lovit lidi. Myslím, že tohle je jeden z háčků. Pohostino, zájem. Že to je něco, jak můžeme lovit lidi do Božího království. Ne proto, aby jsme si je pak usmažili, ale proto, aby byli vytrženi ze smrti do života. Aby měli věčný život s Bohem. Myslím, že stojí za toto úsilí přemýšlet, jak se lidi cítí, když přijdou mezi nás. To je důvod, proč my teďka pracujeme na hostitelské službě, aby každý, kdo přijde na tohle místo, aby se cítil dobře. Přemýšlíme, jak to zlepšovat, protože to oblast, kterou vidíme, velmi důležitou. Tady ta praktická oblast, jakým způsobem vás vítáme u vchodu, jakým způsobem vám sdělujeme informace, jakým způsobem připravíme tady prostředí, ozdoby a všechno. Myslím si, že to je hodně důležité pro vás, pro každého člověka. A úsměv, to je něco, co je velmi důležité. Když se na tebe někdo usměje, je to nádherné. A ty, když někoho zdravíš, tak dělej to upřímně. Já se učím upřímně zdravit lidi. Pardon, nedávno jsem pozdravil také upřímným způsobem jednoho učitele v naší křesťanské škole. Říkám, přeju ti dobrý den, Bůh ti žehnej. On se zarazil a jo, fakt, jo, ty to myslíš vážně. No, říkám, ano. Protože někdy se to může stát určitou frází a je to veliká škoda, protože ty máš tu příležitost opravdu požehnat toho daného člověka. Ty máš tu milost promluvit Boží vůli do jeho života. Můžeš prorazit možná nějaký mračna, který jsou v jeho mysli. Takže se mu podívej do očí, když se s ním zdravíš. A prohlaš mu Boží vůli. Požehnej ho. Amen. Proto jsem vám říkal, abyste to, že to nemusíte dělat předtím, protože když to pak budete dělat, až to budete loučit, tak to bude opravdový. A užijete si to. A samozřejmě pohoštění. Myslím, že je nádherné, když je připraveno pěkně jídlo a dobré jídlo, ale myslím si, že když se nepovede tahle část, tak to není taková katastrofa. Myslím si, že je horší, když se nepovede ta část toho zájmu, toho přijetí, toho, co vytváří to celé prostředí. Je důležité nejenom to, co dáváš, ale jak to také podáš, jakým způsobem to předáš. Evangelium můžeš předávat různým způsobem. A někdo ho předá takovým způsobem, že ten druhý už ho nikdy nechce vidět. A nebo ho můžeš předat způsobem, že ten druhý je šťastný, když tě po druhý uvidí a chce slyšet víc. Protože to, jakým způsobem ten zájem, vůbec ta pohostinnost, která není jenom o jídle, jak jste si všimli, jak o tom mluvím, je to o tom zájmu, je to o tom přijetí, že ty hostíš svojí přítomností druhé lidi, tak to lidi potom přitahuje. A chtějí potom slyšet od tebe víc, protože ti důvěřují. Ještě zmíním jeden příklad, zmiňoval jsem kurz Alfa, zmíním příklad z osobního života. Teď jsme s manželkou
si vybrali jednu restauraci, kde občas chodíme, jak se nám nedaří ty večery, že bychom spolu někam zašli, tak se nám občas podaří, že jdeme na oběd předtím, než vyzvedávám dceru. Máme jednu restauraci vyhlídlou v blízkosti vlastně školy. A tam samozřejmě výborně vaří, to nás zaujalo hnedka, ale ta obsluha, to je prostě, to je nádhera, tam se cítíš fakt dobře. Tam se cítíš přijatej, tam se cítíš, že mají o tebe zájem. A na takovém místě velice rád potom dáš nějaký tringelt a seš rád, že tam můžeš být, že tam je volno, že prostě můžeš na tom místě být, protože tam se o tebe postarají. Nejenom, že ti dají najest, ale vytvoří pro tebe příjemnou atmosféru. Na druhé straně, když je špatná obsluha v restauraci nebo v církvi, tak to může zabránit tomu člověku, aby tam podruhý se chtěl podívat. Je to důležité. Když se s tebou někdo setká, když ty se setkáš s někým, kdo je tady poprvé, chci tě pozbudit, abys hledal takový lidi, aby se o ně začal starat, aby se pozdravil, aby ty pro ně vytvořil to nejlepší prostředí, aby ty se na ně usmál, aby ty se pozval možná na kávu nebo něco a vytvořil pro ně prostředí, do kterého se budou chtít příště zase vrátit. Protože když to prostředí nevytvoříme my, vytvoří ho někdo jiný, který jim potom nepředá Boha. Vidíte to? Jak ta praktická věc je důležitá pro tu duchovní. Amen. Takže chci jenom říct, každého nepozveš k sobě domů. Já vás všechny nepozvu. Manželka se dívá online, neboj se, miláčku. Nepozvu všechny naraz, ani postupně. Ale někoho z vás někdy zveme domů, a ono to je někdy dobrý, protože pak máš, když to je často po sobě, máš pořád uklizený. To je takový vedlejší dobrý produkt. Takže ne každého pozveš domů, ale každý může ve tvojí přítomnosti vnímat pohostinnost. Rozumíte, o čem mluvím dneska? Je to důležité vědět, že ty, když se setkáváš s druhými lidmi, vytváříš pro ně nějaké prostředí a dáváš jim něco. Takže chci povzbudit každého z vás, chci povzbudit dneska sebe, že dneska to kázání nebo ta série je, co bude tvůj další krok, aby si nějaký krok v této oblasti udělal. Aby si někoho uctil, aby si někomu ukázal úctu a respekt tím, že ho pohostíš. Možná to bude poprvé, když tomu nesmělý, poprvé někoho pozveš na kafe. Pozveš třeba, nevím, do restaurace, k sobě domů, nebo na bowling. Něco uděláš pro toho druhého. Vytvoříš nějaký zájem a s radostí to pro něj uděláš. Namyslíš to pro něj a pozveš ho, protože on bude vnímat, že ty jsi na něho myslel. Už jenom to pozvání pro něho bude přínosný. A nebo možná si v tom, jak jsem říkal, možná si v tom dál, možná to je pro tebe přirozené a děláš to, tak tě chci povzbudit, aby si v tom pokračoval, ale aby si v tom viděl ještě tu další dimenzi, že ten dar, který máš, tu větší milost pro tuhle službu, když to tak řeknu, tuhle oblast, tak může změnit úplně lidský životy. Tvůj zájem o někoho vyjádřený tímhle způsobem může velmi pomoct v jeho životě. Já chci, aby si to viděl, aby si nebral, že tahle služba tvoje možná, nebo tenhle dar, nebo to, že tohle děláš, je ti to příjemný, přirozený, že to je něco málo. Je to velmi, velmi důležité. Prosím tě a žádám tě, aby si v to pokračoval a rozhodňoval to. Aby si věděl, když to děláš, že ti lidé přijímají dotek Boží lásky. Oni vnímají respekt a úctu skrze tebe i od Boha. Je to velmi důležité. Pomůže jim to být si jistí v Bohu, být milovaní a zůstat v Kristu a v církvi. Takže vás chci povzbudit, abyste to dělali upřímně. A upřímně to budeš dělat tehdy, když budeš blízko Bohu. Když uvidíš, jak Bůh miluje tebe. Když přijmeš od Boha něco, tehdy to můžeš dávat. Proto jenom podtrhuji, jak je důležité hledat Boha, očekávat Boha. Všichni máme být pohostinní. Četli jsme v Novém zákoně několik míst o tom, že všichni máme se věnovat pohostinnosti navzájem. A my vidíme na Ježíši, my vidíme na Otci,
A vidíme, jak od počátku vedl svůj izraelský lid přes novozákonní církev a teď jsme tady my. Takže já nepočítám s tím, že by Bůh svoje zamýšlení změnil. Já počítám s tím, že Bůh chce, aby jsme my v tom šli dál. A jenom vám chci říct, co se týká toho praktického, té přípravy, když někoho pozveš, vlastně to nepřežeň, protože já dávám takový příklad. My jsme třeba plánovali, že budeme mít miminko první, až budeme mít vlastní bydlení. A díky Bohu jsme se rozhodli jinak. Možná jsme si říkali, tak všechno dobře připravíme a pak, že to bude, ale táhlo se to delší dobu, než jsme chtěli, takže jenom vám chci říct, že možná někomu z vás zase na druhé straně může přílišná příprava toho prostředí zabránit tomu nejdůležitějšímu, aby si někoho pozval. Takže potřebuješ vidět vždycky to nejdůležitější. Je ten zájem, to přijetí a samozřejmě v tom prostředí něco, když se ti podaří, bude to dobře. Takže jaký bude tvůj další krok? Můžeš začít být pohostinný hnedka po shromáždění, můžeš začít milovat lidi. Když se s nima budeš zdravit, můžeš si uvědomit v tu chvíli, tenhle člověk stál Bohu za to, aby dal za něho svého syna. Potom tvůj respekt a úcta k tomu člověku nabere vyšší level. A věřím tomu, že když my to budeme vzájemně dělat, jak říká Boží slovo, ať už jakýmkoliv způsobem, tak vztahy mezi námi budou bližší, pevnější a myslím si, že to vytvoří to, co Boží slovo říká, že jsme rodina, že jsme Kristovo tělo, že Bůh bude zjevený na církvi tímhle způsobem. Takže já vás chci požehnat, chci vám popřát do těchto svátků mnoho pokoje, Boží pohody. Užívejte si to, jak Bůh vás miluje, že dal za vás Krista, že on se narodil na svět, aby posléze dal svůj život za tebe, ale také za tvého bratra. A ty mu můžeš prokazovat úctu, která je hoden, protože Bůh ho tak miluje. Pane, my ti děkujeme za tohle dopoledne, děkujeme ti, že můžeme vidět, jak nás respektuješ, jak si nás ctíš, pane, jak se o nás zajímáš. Už od stvoření přes celou dobu a teď dokonce na nás myslíš, připravuješ nám místo, kde spolu budeme na věky. Modlím se za milost, ať tenhle respekt a úcta k tvým synům a dcerám a k lidem, kteří tebe ještě neznají, přes za ně si zemřel také, aby jsme byli schopni to vyjádřit tím nejlepším způsobem, aby jsme milovali lidi, aby jsme je hostili v naší přítomnosti. Chválíme tě, pane, za tvoje srdce, které jsi dal do našich životů, že máme masité srdce a můžeme se učit ho používat a žít. Já vám žehnám ve jménu Ježíše Krista Božím pokojem, ať každý strach a chmura se vzdálí z vašich životů, ať očekáváte to nejlepší od našeho milujícího Otce. Amen. Pojďme chválit.